Vítáme vás u videa prezentující některé z novinek programu TurboCAD 2015.cz. Chcete se podívat na detail vašeho 3D modelu nebo architektonického návrhu a v reálném čase provádět řezy v libovolné rovině? Při použití nového nástroje Dynamická rovina řezu lze v reálném čase provádět řez dle aktuálně nastavené pozice a úhlu řezné roviny. Pomocí tohoto nástroje můžete pohodlně analyzovat váš 3D model. Pomocí speciálního řídícího 3D osového kříže není nutné vybírat funkce pro editaci a manipulaci s 3D objektem v kontrolním řádku. Nyní vám speciálně řídící osový kříž umožňuje jednoduše manipulovat s 3D objektem, jednoduše s ním otáčet nebo jej deformovat či posouvat. Nové nástroje TurboCADu posouvají jednoduchost a rychlost 3D modelace ještě dále. Změnit zaoblení hrany nebo vytáhnout část plochy modelu v reálném čase nikdy nebylo tak jednoduché jako nyní. TurboCAD umožňuje editaci 3D modelu vytaženého vysunutím pomocí výchozí křivky nakreslené ve 2D prostoru. Byla vylepšena i editace 3D modelů vytvořených jednoduchým vysunutím. Nyní lze například přejít z modelace komolého kužele na válec pouze jednoduchým přenastavením parametrů. V TurboCADu byla vylepšena i modelace síťových ploch. Nyní lze k modelaci využít nové funkcionality při editaci bodů síťové plochy na jedné straně modelu, která se zrcadlově bude vytvářet i na její druhé straně dle definované osy symetrie. V programu lze snadno řešit složení a rozvin ploch například krabic nebo plechů s tím, že lze zadávat přesné hodnoty poloměru a úhlu ohybu včetně neutrální hloubky a distance od hrany. Vlastní složení a rozložení je pak otázkou pár kliknutí myši. Díky UV mappingu lze k plochám libovolného modelu přiřadit i potisk grafiky z přichystaného tiskového archu. K pěkným funkcím TurboCADu pro stavební část a architekturu patří tvorba terénu, včetně možnosti načtení souřadných bodů naměřených z terénu. Uživatelé ze stavební projekce ocení možnost individuálního přizpůsobení kód při přípravě projektové dokumentace a architekti nová vylepšení při tvorbě střešních rovin, editaci stylu oken a dveří, nebo tvorby dispozice domu pomocí speciálního návrháře. Nedílnou součástí programu TurboCAD je i vylepšené vizualizační jádro RED SDK, ve kterém si můžete na profesionální úrovni vyrendrovat vámi vytvořený návrh a prezentovat jej vašim zákazníkům. Síla, přesnost, výkon a univerzální využití programu TurboCAD vás ohromí i v poměru cena-výkon. V programu TurboCAD jsme pro vás připravili řadu dalších novinek, vylepšení a úprav, o které nás žádali naši uživatelé. V případě vašeho zájmu o bližší informace nebo nákup neváhejte kontaktovat naši společnost Špinar Software.